Přátelé, vítám vás u nového videa. Dneska to bude takový jako spíš free. Jsme se rozhodli, že pojedeme s Tereskou a s Menim. Už Menim se podívat TPCáčku, asi si tam trošku zajezdit, udělat nějaký fotky. Meny ho určitě znáte teď. Je to nová odrůda od Angry Pirota. Protože mu byl zrušen účet, tak si založil nový, už teda samozřejmě s jiným názvem. A uvidíme, co z toho dneska splodíme. Provoz všem doporučuji. V tom čase nás stalo, že nás tady vyhodili, nebo nám přišli říct, ať trošku zběhníme, ale máte možnost si vyzkoušet i zatáčky trošku jinde než v provozu, což je super. Je tady dlouhá rovinka pro ty, co by rádi zatáhali na rovince. Ještě jenom na druhou stranu, aby kdyby náhodou jezdíme doprava, aby jsme do to neto. Dobře. Na tom speedovi se ty kolena dávají fakt jako dvakrát tak líp. Já tě tam dovezu, stejně bys musela to, pak jí někam do půlky té rovinky. Ty, to je blbost, aby si šla, počkej. No. No jo, pojedu, lážo, plážo. Sedíš? Cože? Jo, jasně, v pohodě. Trying to say believe in, I can find a way. Hey,
how the reason you can't slow me down. Seize in the moment, only now. Yeah, so we gon' be. Jak to vypadá? Jsou tam nějaký dobrý? Ukážeš mi nějakou, jestli už třeba na to prdíme, nebo ne? Kdo se učí? Nebo ten... Manny? On si dal Manny přes dívku, ten s Triumfem novým. Ten to jednou zvedl, to se nestihlo. A jinak tak... No a pak ten druhej, ten... Honza. Honza, tak ten to taky maličko zvednul a ten nevím, jako jestli se to učí nebo ale... Ty tam dobrý máš, jako... Ty jo, hezká, hezká. No víš, to stačilo jednu fotku vyfotit. A lítají z toho jiskry nebo ne? Jo, ale je to... Já nejdá se to zachytit. Já nevidím. Já se radši těm holkám řekl, jdou tam ve, víš co, kdyby ti to uchcelo, tak... Přijela babička vyradovaní. Aha, ale jak by měli vestu a... Tady máš hezko. A já jsem tam nějakou na tebe koukal, na... Jo, to je asi ona. Jo, to jsou bomba fotky, super, super. Gumy bych si měl mít na vlažný. Ale to ty vole, to je fakt jako super teda. Tak by měli pravdu, že to je hračka, no. Kde to je ten? Ty vole, to chci! Ty vole, no tak tohle je naprostá bomba. Víte to jak... Kdyby si se dělá, nevím. Na ničem, to je hrozně lehoučký a hravý. Ty bych ho dělal redaktora, jsem po třech metrech poznal, ty, jaká ta motorka je. Vůbec! Ty no to je pecka, jako. To je... To fakt má vlastnosti normálně streeta, protože to je... To je jak nic, to oproti tý míze zase, jestli na to sednu, tak... Tak se zeseru. Ty vole, v tom lupe, ne? Ty vole, no to je fakt hrozný, jak je to... Nic, dneska prodávám Triumfa. Nechceš toho mýho, já ti ho prodám! Ty vole. Pořád držíš. Dobrou. Ty spíš na tom? Jo. Na hrbu? Pardon. To se stalo, ale ty na mě tlačíš. Já se asi zmášnu úplně moc hned. No, jo.
vůbec nevím. A to, a ještě abych měl jenom hned s tebou. Jo, tak vyčkej.